Brno Venkov, sbor dobrovolných hasičů Nosislav. Tak, pokyn od rozhodčího. Tak a už nám běží máme tady z našeho moderátorského stanoviště rozhled na dráhu číslo 1, pak na dráhu číslo 4. Tam vidíme, že už máme připraveného Tomáše Mácu. Tome do toho, Tom už to rozběhl a vypadá to, že sílu zatím má, tak uvidíme. Možná bude atakovat nějaký ten čas kolem minuty, teď mu běží 10 vteřin. Proto malou vzala s čerpadlem. Tak, Tome, jestli nás slyšíš na schody, makej. Zatím tam máš necelých 50 vteřin. Tady povzbudíme Rudo, minuta 17, 49,76 máme na schodech. Potlesk tady ze spoda běží pro Tomáše Mácu. Tome, super, nový nejlepší čas na schodech. Tak kromě toho, že byl Tomáš rychlejší než výtah, tak nám ustanovil nový nejlepší čas. Michal Skřivánek ho držel do posud, to bylo 57 vteřin. Nicméně samozřejmě o soutěži nám rozhoduje výsledek ze všech 4 úseků. Tam se bude lámat chleba, ale... Tak jak u dětí na závodech, v klidu. Tam se namotal hadík. Máš 2:30. Mám tady na prvním úseku běží Rudolf Bílek, čas 2 minuty 28. No, nebo kopla jsem to dřív, dobrý. Na prvním úseku se nám připravuje Radek Tesař, je kategorie B, stejně jako Rudolf Bílek, který nám běží úsek číslo 1 právě teď.